A chtěl bych se s vámi sdílet o to, co jsem prožil v životě, co mě ovlivnilo, jak Pán Bůh formoval můj život, a bude to, jak řekl bratr kazatel, o otcovství a synovství. Za to, že tady dneska vlastně jsem, může Husa a Pán Bůh. Asi se ptáte, proč Husa, že jo? O Vánocích roku 1967 moje maminka, která vyrostla v horách Beskydech, cestovala k babičce do blízkosti, která bydla v Sedlištích, blízko Frýdku Místku, a pak vezla zpátky na hory husu v takovém koši. A protože jí zrovna nejel vlak, tak ve Frýdku Místku na nádraží čekala na spoj. A kde se vzal? Tu se vzal. Na scéně jejího života se objevil můj tatínek a moji maminku zbalil. Jak jsem se později dozvěděl, byl to jeden z jeho mála dnů, kdy nebyl opilý. Neuběhl ani rok a já jsem se narodil. Narodil jsem se do rodiny havíře a alkoholika a maminky, která byla účetní. Dříve, než jsem se narodil, tak moje maminka uvažovala, jestli si mého tatínka vzít nebo ne, protože se dozvěděla, na vlastní kůži to poznala, co to je, když je někdo závislý na alkoholu. Nakonec se vzala, pak se mi ještě narodil jeden bratr, ale už ta doba před narozením byla pro ní tvrdá, protože ona byla z hor a do své práce musela cestovat asi kolem 70 kilometrů každý den. Takže brzo ráno stávala ve 3:45 a vlakem jela prostě do práce, aby tam na 6 stihla být. A pak se zase vracela po šichtě zpátky a přijela kolem asi 6. hodiny. Takže to několik měsíců, když už byla těhotná, takhle provozovala. Takže když jsme to potom počítali, tak já jsem se ještě nenarodil a už jsem najezdil ve vlaku asi 14 000 kilometrů. Což se mi teď při tom cestování hodí, že jo? Nicméně člověk si klade otázku, tak táta byl havíř. Peněz měl tenkrát za totáče, za komunistů, jak šlupek. Mamka klidně mohla zůstat domů a prostě rodina by to utáhla, jenže táta většinu peněz utratil v hospodě. Nicméně já jsem přišel na svět a ty první roky života vlastně, naši se teda rozvedli, když mi byly asi 4, ty první roky života, tak tam na tátu nemám moc dobré vzpomínky, protože táta byl pijan a často měl doma takové ty párty, takže si pamatuju akorát, že když v noci jsem byl zbuzen a chtělo se mi na záchod, tak mě maminka vedla z ložnice přes obývák a v tom obýváku byla taková obrovská kouřová clona a protože jsem byl trošku slabší na produšky, tak jsem vždycky dostal záchvat. Pak si vzpomínám, jak potom po té párty ráno jsem byl v obýváku a ležela tam na pohovce nějaká spoře oděná paní a naše maminka to nebyla. Pak si pamatuju, jak můj táta se asi už byl dost opilý, pokoušel moji maminku zabít, takže v ložnici, kde jsme spali s bráchou, jsem viděl jejich zápas, jak měl v ruce nůž. Úplně přesně až do dneška si vybavuju, jaký ten nůž byl, že měl žlutou rukojeť. A protože možná proto, že byl táta opilý, tak maminka se zvládla se mu ubránit a nikdo z nich nevěděl, že já jsem to viděl, že jsem byl pod peřinou a že škvírečkou jsem se díval. Takže takové zážitky mám z dětství. Možná ještě jeden zážitek, který dost ovlivnil můj život, byl ten, že můj táta si oblíbil hodně mého bratra, který je o rok a půl mladší. To byl takový jeho miláček. A já nevím, z jakého důvodu, prostě nikdo mi to nikdy nevysvětlil, jsem byl takový prostě druhá třída, takový jako nechtěný, bych řekl.
ono se to projevovalo, aspoň to, co já si pamatuju, že v tom, když jsem byl takový klučina, projevovalo se to tak, že třeba když jsme se v neděli dívali tenkrát na takový seriál, běžel pro děti, jmenovalo se to Čtyři stanku a pes. Možná si to někteří z vás, z těch starší, si to pamatujou. A tam v tom filmu jednak byli čtyři chlapi, že jo, v tanku, a pak tam byl ten pes, on se jmenoval Šarik. A to bylo hodně o něm, o tom psovi, že jo. A děti, prostě pes a zvířata, že jo, to je něco. A já jsem vždycky se na ten seriál tak strašně těšil. A když táta nebyl doma, tak jsme se s bráchou dívali společně na televizi, dívali jsme se prostě na ten film a bylo to fajn. Ale když byl táta doma, tak se mohl dívat akorát brácha. A mě táta prostě vyhnal z obýváku pryč. No a protože jsem byl dítě, tak mě to bolelo, začal jsem plakat, běžel jsem do kuchyně, tam jsem se schoval pod stůl a tam jsem plakal. No a moje maminka, že jo, v kuchyni vařila, tak říkala, tak to zkus to ještě jednou. Tak jsem sebral všechnu takovou tu svou dětskou odvahu a šel jsem z kuchyně přes chodbu do obýváku, zaklepal jsem na dveře a škemral jsem, jestli se můžu dívat na Čtyři stanku a pes. No ale táta mě seřval a vyhodil. Takže jsem zase běžel zpátky do kuchyně a tam pod stolem plakal. No a tohle to se stávalo často, aspoň jak mi vyprávěla moje maminka, že jsem pod tím stolem byl hodněkrát. Už někdy tam, když jsem takový maličký kluk, tak už tam někdy prostě ten zlý do mě implantoval takovou tu zlou myšlenku, že přízeň otce je velmi vrtkavá a že prostě musím o ní škemrat a musím si ji zasloužit. A tato zlá myšlenka v dalších letech, jak uslyšíte za chvíli, ovlivňovala dost můj život. Nicméně, naši se rozvedli, mi bylo asi tak kolem 4. Byli jsme malí, ale dneska, jak to hodnotím, tak to byla asi výhra pro mě a pro mého bratra. Protože můj brácha prostě jezdil na trojkolce ve svých 2 letech, nebo kolik mu tenkrát bylo, a prohlašoval, že až já vyrostu, tak budu chodit do hospody a budu být pivo, já budu jako táta. No a maminka říkala, že jí to dalo ještě poměrně dost práce, aby nás trošičku jakoby převychovala. Táta, když odcházel, tak se tenkrát projevil takový ten jeho charakter v uvozovkách. On prostě pobral z domu, co se dalo. Takže sebral všechen nábytek z obýváku, sedací soupravu, křesla, televizi, koberec, lustr. Dokonce sebral mamince snubní prstýnek, takže v tom obýváku nezůstalo vůbec nic, jenom parkety. Což zase nám, klukům, zase tak nevadilo, že jo, měli jsme doma tělocvičnu a maminka nám v ní občas předvedla takovou pravou, nefalšovanou gymnastickou hvězdu, protože ona taky ve škole ráda sportovala, tak my jsme se to potom učili, že jo, bylo to fajn, hráli jsme tam s bráchou, s balónem a prostě několik dalších let jsme neměli obývák, měli jsme tam jenom parkety. Na televizi jsme se chodili dívat k sousedům o patro výš, vždycky na večerníček. No a takhle jsme žili. Mamince to dalo dost práce, trvalo to několik let, než dokázala našetřit potřebný obnos peněz, takže to šlo tak nějak postupně. Nejdřív nám v obýváku přibyl koberec, takový červený, potom nábytek, pak sedací souprava, křesla a nakonec televize, takže po nějakých letech jsme měli doma i televizi. V těch letech, kdy vlastně táta odešel, nebo naši se rozvedli, tak my s bráchou jsme ho občas potkávali v Paskově, tam, kde jsem bydlel, jak šel z hospody. Byl vždycky opilý a prostě jako ta chůze nebyla moc přímočará. A když nás patřil, tak na nás volal. A kluci, pojďte ke mně! Já vám koupím, co budete chtít, já vám koupím rifle a pojďte ke mně, budete bydlet u mě.
No a my jsme se táty báli a taky jsme se za něho dost styděli. Jo. Takže když potom už jsme si třeba všimli že z dálky, že tam někde je, tam třeba jde z hospody, opírá se o kostelní zeď, tak a my jsme šli zrovna po té stejné straně cesty, tak my jsme honem rychle přeběhli na druhou stranu. A dělali jsme, že ho nevidíme, aby jsme se s ním nesetkali. A nebo když jsme viděli, že není, tak jsme utekli prostě a počkali, až přešel. Prostě nechtěli jsme se svým tátou mít nic společného. V té době taky jsme s bráchou začali chodit do školy, že jo? Začali jsme dělat sport. Oba dva jsme hráli házenou závodně vlastně až do svých 18 let. Byli jsme pečení, vaření na rybníku v létě, prostě voda, že jo, stavili jsme si vory, plavali jsme, v zimě jsme byli na bruslích, pak jsme se naučili lyžovat, hráli jsme fotbal, prostě co se dalo, tak to jsme zkoušeli. Díky tomu, že jsme hráli házenou, jsme se dostali vlastně do házenkářského oddílu a protože nám to celkem šlo, tak jsme trénovali s chlapama. Znamená, jakoby, chvála Pánu Bohu, jsme se dostali do prostředí, které bylo chlapské a kde jsme mohli vidět určité chlapské vzory. Samozřejmě to nebylo v tom týmu, to nebylo jenom pozitivní, že jo? S tím, že jsme tam trénovali, jsme se samozřejmě velmi rychle naučili všechny možná různá sprostá slova a nadávky, které jsme jako kluci používali velice často. Ale byla tam taková dobrá parta a aspoň tam jsme cítili, že nás ti chlapi mají rádi. Potom vlastně já jsem šel po základní škole na střední, studoval jsem strojírenství a pak jsem pokračoval na vysoké škole v Ostravě, že jsem studoval strojírenství, strojárnu. A v té době vlastně v přechodu mezi střední školou a vysokou jsem přešel z té házené na atletiku. Skákal jsem do dálky a začal jsem to dělat v podstatě vrcholově. Během celé vysoké školy jsem dělal atletiku vrcholově. Trénovali jsme zhruba 6x týdně, 4, 6, někdy i 8 hodin denně. Byli jsme takový blázni, musím říct, že jsme atletiku milovali, takže jsme s atletikou vstávali a s atletikou jsme usínali. Nikdo nám nemusel nic říkat, aby jsme trénovali víc, prostě to bylo v nás. Trenér nás spíš musel brzdit, protože my jsme ráno stali a už jsme cvičili. A pak jsme měli třeba dopolední trénink, odpolední trénink a večer jsme přišli ještě po večeři třeba domů nebo na kole a hned už jsme klikovali a cvičili. Takže asi tímto stylem jsme trénovali. Té přípravě třeba zimní nebo jarní, tak jsme byli schopni naspírat třeba 20-30 tun za týden. V činkárně jsme byli v posilovně poměrně hodně. Já jsem vypadal trošku jinak, byl jsem trošku širší, svalnatější. Dneska, jak jsem to říkal, včera jsem už takové vyžle, takový hubenior, ale prostě to spolu souvisí. Co nepoužíváte, tak tělo nepotřebuje a svaly jdou dolů. V té době vlastně studia na vysoké škole jsem se seznámil s jednou dívkou, která se jmenovala Zdeňka. Chodili jsme spolu 4 roky. A v roce 91 ona otěhotněla a čekala dvojčata. Tak jsme se vzali, byla svatba a já jsem se těšil prostě, že budeme mít dvojčata. Akorát jsem nevěděl, jestli to bude kluk a holka, nebo dva kluci, dvě holky, ale těšil jsem se, že budeme mít děti a že je povedu ke sportu, že budeme chodit do přírody, že hodně jsem se těšil. Ale v 5. měsíci těhotenství moje bývalá žena potratila nejdříve jednu dítě a za asi 2 dny druhé. Takže jsme o naše maličké přišli. Pro mě to byla rána, pro oba to byla dost velká rána. Já jsem se s tím vyrovnal tak, že do svého tréninkového deníku jsem si napsal Bůh tak chtěl, ale tenkrát jsem nebyl věřící, vůbec jsem o Pánu Bohu neměl žádnou představu. Prostě jsem si to tam tak napsal. A takovou ten vnitřní
vztek na osud jsem přetavil do tréninku. Takže tu, to se stalo někdy v prosinci, takže tam je prosinec a potom jarní příprava a někdy v květnu potom začínají závody, tak tam jsem natrénoval, co jsem nikdy v životě nenatrénoval. Prostě to. A taky se mi lepšily hodně výkony, osobní rekordy v tréninku a tak dál a tak dál. Bylo to fajn, ale někde byla asi chyba a já jsem prostě v tom na jaře v létě mi zjistili, že mám odvápněnou pravou češku, že mám něco s kolenem, že na rentgenu to vypadalo tak průsvítně ta češka, nebo jabko, nebo jak tomu říkáte, nevím na Slovensku, jak tomu říkáte. Jabko. Takže tak. V té době vlastně ještě, když se vrátím do té éry atletiky, tak my jsme byli skutečně blázni. Atletika to byla smysl našeho života. To bylo, pro co jsme žili a protože jsme chtěli to dělat co nejlépe. Chtěli jsme se dostat na olympiádu, tak jsme trénovali hodně a pak jsme byli třeba často zranění. No a když jsme šli po příčinách, tak jsme třeba zjistili, že naše strava není úplně košer. My jsme byli zvyklí třeba mít 20 deka šunky na snídani, maso na oběd, na večeři a tak dál. A pak najednou přišly záněty a když jsme šli na krev doktorovi, tak si pamatuju, jak mi sportovní doktor říkal, vzal mi krev, pak si mě zavolal jako s výsledkama, jsem přišel za ním a říkal, hele, dělej se sebou něco, ty máš krev jak důchodce. Měl jsem vysoký cholesterol, měl jsem prostě vysokou hladinu močoviny v krvi, chyběly mi některé minerální látky, tak já říkám, no co mám dělat? No, musíš, co jíš a tak dál. No a tak mě trošku nasměroval, že teda nějaké, jenom to, ty margariny, to ne máslo a tak dál. A my jsme potom sami hledali, takže jsme se dostali vlastně do toho stádia, že jsme se začali zabývat zdravou výživou a v podstatě jsme postupně na to takhle přicházeli. To samé se dělo v oblasti třeba takové té, řekněme, duševní a tělesné relaxace. Učili jsme se, vlastně tenkrát začínal stretching, protahování. My jsme se dostali k józe, protože jsme byli zranění, tak jsme hledali třeba ten způsob rychlého uzdravení. Dostali jsme se k léčivým rostlinám, dostali jsme se k léčitelům, dostali jsme se dokonce i trošku k magii, protože to všechno nám určitým způsobem mohlo pomoct k tomu, abychom byli zdraví, aby jsme mohli hodně trénovat, aby jsme měli co nejlepší výkony, aby jsme mohli být mistři světa, řekněme. V té naší skupině vlastně tenkrát byl tam i Robert Změlík, možná ho někteří znáte. V roce 1990 byl to desetibojář, v roce 1992 se na tu olympiádu skutečně dostal a vyhráli. Bylo to v Barceloně a tenkrát jsme byli ještě Česká republika a Slovensko. Jsme byli Československo. Takže to byly takové ty roky, kdy člověk trénoval. Taky samozřejmě jsem chodil do školy, studoval. Celkem mi to šlo, i když mé srdce nebylo ve škole, ale na stadioně. Což dneska si člověk říká, tak fajn, tak tolik úsilí jsem věnoval tomu, abych se naučil, jak co nejlépe skákat do písku. Člověk si potom řekne, no pro život to zrovna není moc potřebné, ale aspoň jsem se naučil bojovat a překonávat překážky a to se v životě hodí. Když se vrátím do té doby, když jsme ztratili ty dvojčata, když mi potom jsem to dal do tréninku, to úsilí, pak mi objevili, že mám odvápněnou češku, tak já jsem zrovna ten rok končil, měl jsem státnice a měl jsem jít na vojnu, tenkrát to bylo ještě povinné. A tak jsem se rozhodl, že kvůli tomu zranění nebo té odvápněné češce, že nepůjdu na sportovní vojnu, ale že půjdu na obyčejnou. Já jsem byl ještě poslední absolvent vojenské katedry na vysoké škole, takže jsem byl jako absík. A my jsme měli, tenkrát to dost zkracovali, takže jsme měli jít na vojnu na 9 měsíců. Tak já jsem teda odešel na vojnu a tam ze začátku to byl, jak se říká, záděr. Obden ve službě, ale to trvalo tak možná 2 měsíce a bylo to
se chodíš v říjnu, že jo, říjen, listopad a pak ještě prosinec, tak někdy bylo už potom dost zima. No a pamatuju si, že potom jsem měl jednu službu a byl jsem dozorčí věznice, jo. Měl jsem na starosti vězně. Samozřejmě vězni byli moji kamarádi, takže když tam byli, jak se říká, povojenský gumáci, prostě ti vojáci z povolání, tak všechno, prostě oni byli zavření, že jo, jsem podával hlášení. Tenkrát už ne soudruhu, ale pane, soudruhu kapitáne, ale pane kapitáne, už se to změnilo, že jo, po revoluci. A když odešli prostě ti vojáci z povolání, tak my jsme otevřeli prostě vězení a hrali jsme spolu karty a povídali si o všem možném a bylo to celkem fajn. A tam tenkrát v tom vězení jednou večer jsem dostal takové dvě zvláštní myšlenky, za kterými si myslím, že stojí sám Pán Bůh. A napadlo mě, a ta první myšlenka byla, že jsem si říkal, no je-li Pán Bůh, a já v té době jsem, jako, protože jsem se dostal k té józe a k léčitelům a viděl jsem virgulky a předpovídání budoucnosti a takové ty energie a trošku k magii jsem se dostal, tak já jsem jako už věděl nebo tušil, že něco je nad námi, že něco prostě existuje, že tenhle svět, že to není jenom tak. A tak mi napadla myšlenka, no je-li Pán Bůh, tak o něm musí být někde napsáno. Prostě byl tam nějaký takový ten předpoklad, že Bůh o sobě by měl dát vědět, když je Bůh. Jo? Takže je-li Bůh, tak musí o něm někde být napsáno. To byla první myšlenka. A pak přišla druhá. A ta druhá, jsem si řekl, aha, tak to bude asi v Bibli. Ale já jsem tenkrát jako Bibli v životě nedržel v ruce, ani jsem ji snad ani neviděl, jenom jsem věděl, že to je nějaká tlustá kniha. Tak druhá myšlenka byla, aha, to bude asi v Bibli. A pak jsem si řekl tak sám sobě, tak fajn, tak zítra půjdu po službě a půjdu do města a koupím si Bibli. To jsem přijal jako své rozhodnutí. Druhý den ráno jsem šel na snídani a tak jsem to říkal jako klukům, že jo, a psíkům a kámošům, co tam byli. A hele, kluci, dneska odpoledne si jdu koupit do města Bibli. Oni, ha, tak ty si jdeš koupit Bibli, jo, a začali se smát. Ale byl tam jeden kluk a on byl věřící a on mi říká, ty chceš Bibli? A já říkám, jo, já bych si rád koupil Bibli. A on říká, já tady jednu mám a já ti můžu prodat. A já říkám, fakt? A za kolik? A on říká, tak za stovku. A já jsem si říkal, no tyjo, stovku, ta Bible to bude určitě tlustá kniha, to bude stát víc než stovku. Dobře, beru. Tak jsme si plácli a během asi 15 minut, protože zrovna už byl konec snídaně, on mi tu Bibli přinesl do vězení. Je to tato Bible, ona už dneska dost, ona už je několikrát zpravovaná, ona je takový už salátové vydání, už je to přece jenom dlouho. V podstatě asi 16 let, 17. A on mi ji přinesl do vězení. A já jsem ji otevřel, začal jsem ji číst a stal se ze mě věřící. Já už předtím jsem třeba četl ty různé knihy o józe, o magii a vždycky jsem tak jako si je kupoval s takovou touhou, že se dozvím něco. Něco jsem hledal. A vždycky jsem četl, ale nikdy jsem to, myslím, nedočetl do konce. A vždycky jsem jakoby zjistil, že tohle to není ono. Ale pak, když se mi dostala do rukou ta vzácná kniha, tak já jsem okamžitě věděl, že to je ono. Já jsem tam začal číst vlastně o stvoření, o Adamovi a Evě, o prvním hříchu, o Kainovi a Abelovi. A dokonce mě to chytlo tak, že večer, když jsme byli s klukama na pokoji, tak místo večerních pohádek, já jsem jim četl z Bible. Oni poslouchali a bylo to takové zvláštní. Takže během své vojenské služby jsem uvěřil Pánu Bohu a stal se ze mě věřící. Byla to hodně dramatická změna v mém životě a já jsem ze začátku vůbec nevěděl, jak mám k Pánu Bohu jako přistupovat, že jo? Protože mě to nikdo neučil, nikdo mi to neřekl. A tak jsem nejdříve vlastně na té vojně, tak jsem si říkal, no asi bych se měl začít modlit. Tak jsem tam měl takovou jednu místnost a tam jsem si vždycky šel ráno a večer kleknout a pomodlil jsem se nejdříve Otčenáš, protože to jsem si myslel, jako, že to se jako musí, že Otčenáš to je jako, to je
bez toho to prostě nejde. Tak jsem se pomodlil Otčenáš a pak jsem se modlil tak, že jsem vždycky Pánu Bohu vysypal to, co potřebuju, jo? od něho. A jedna z největších prozeb byla, aby mi uzdravil koleno, abych mohl zase trénovat, abych do toho mohl třískat, abych mohl prostě se dostat na tu olympiádu. A taky jsem se jednou modlil, aby mi Pán Bůh ukázal, jaký záměr nebo co bych chtěl, abych já v životě dělal. A pak, jak jsem se tak modlil, tak jsem dostal takový zvláštní sen a v tom snu byl nějaký takový dopis, který byl směřován jakoby na mě. A teď se tam něco psalo a něco se tam psalo v tom smyslu, že Pán Bůh by si přál, abych kázal, nebo abych byl kazatel, nebo něco takového. Což pro mě tenkrát jako to bylo někde jako být nějakým ministrem nebo prezidentem. Jo? To bylo asi v takové úrovni mého uvažování, to bylo někde úplně za hranicí mé představivosti. A na konci toho dopisu bylo napsáno, buď zdrav. A já jsem se modlil, abych byl zdrav, že jo. No a já jsem tomu jako moc nevěřil, bylo v roce 93. No a pak uběhlo v podstatě 7 let a já jsem potom mi dali v církvi jako důvěru a měl jsem za úkol si připravit první kázání. Trvalo to sice 3 měsíce, než jsem ho připravil, protože jsem zase nevěděl jak, ale Pán Bůh to nějak vedl. A pak jsem kázal a až potom jsem si vzpomněl, že tenkrát na té vojně jsem měl takový sen. A uvědomil jsem si, že Pán Bůh v mém životě něco naplnil. Ty první zkušenosti s Pánem Bohem byly takové dost, bych řekl, tvrdé a dost mě v nich, nebo v tom přístupu k Bohu jako otci mě dost blokoval ten příklad mého vlastního otce. Já jsem ze začátku, když jsem uvěřil, když jsem měl takový nějaký dobrý den, jo, když prostě jsem nějak, jako ty hříchy nebyly, nějak se mi celkem dařilo, tak večer já jsem jako se vyloženě těšil, že si budu moc kleknout a že se budu moc modlit. Úplně jsem se těšil. Ale když jsem třeba přes den udělal nějaký hřích, něco se mi nepovedlo, tak já jsem měl večer těžký problém. Já jsem se prostě zdráhal k Pánu Bohu přijít. Já jsem si myslel, že nejdříve musím něco udělat, nějak se prostě Pánu Bohu jako zavděčit, nějak se, jakoby to vyvážit, jo? Abych měl něco jakoby na kontě, něco zase dobrého, abych před něho mohl předstoupit. Já jsem si tenkrát myslel, že on mě prostě nepřijme. A když se mi nedařilo, tak jsem si myslel, že automaticky vlastně jsem jakoby vyloučen ze spásy, že nezískám věčný život. A pro mě to bylo kruté. Ale potom jsem jednou četl Bibli a tam jsem našel u Jana v 6. kapitole, jak Ježíš prostě tam hovoří a on říká, kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. A pak jsem ještě u Matouše v 11. kapitole, a tam jsem od 28. verše, tam je napsáno, a to říká Ježíš, pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte, až jste obtíženi břemeny a já vám dám odpočinek. Jo, takhle nějak to tam je napsáno. A já jsem si říkal, aha, takže když Ježíš říká, kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven, tak já se nemusím zdráhat, jako přijít k němu na modlitbu. A on dokonce říká, když jsi obtížen, tak pojď ke mně. No a tyhle ty verše vlastně z Bible, to znamenaly dost velký takový průlom v mém vztahu k Bohu. Protože najednou jsem si uvědomil, že já jsem vítán a zván, i když se mi přes ten den nedařilo. Ale asi se tam nějakým způsobem projevovalo to, co jsem prožil jako malý kluk, že mě můj táta odmítal, vyhazoval, že jsem musel škemrat, aby mě pustil do obýváku, abych se mohl dívat na televizi.
Pak jsem vlastně po vojně, ten další rok, jsem se nechal pokřtít. Ptal jsem se pokřtěným křesťanem, novým člověkem. Všechno se v mém životě změnilo. Problém byl v tom, že celá moje rodina mě odmítla. Tak jak jsem byl odmítaný jako dítě svým otcem, tak něco podobného jsem prožil v okamžiku, kdy jsem se veřejně přihlásil k Ježíši Kristu. Má žena mě odmítla, můj bratr mě odmítl, má matka mě odmítla. V práci si se mi dělali posměšky. A v podstatě má žena mě už nikdy nepřijala. Dalších možná 13 let spolu v podstatě nežili, nejedli, nekomunikovali. Protože já jsem byl věřící. Z mé strany vlastně v tom mém životě se udála taková obrovská změna a já do té doby jsem svého otce nenáviděl. Já jsem ho nenáviděl, já jsem se za něho styděl, já jsem s ním nechtěl mít nic společného. Ale když jsem uvěřil, tak Pán Bůh mě vedl tak, že mě vedl k tomu, abych ho vyhledal a abych s ním začal budovat vztah. Ale ze začátku táta tenkrát už, on se zrovna vrátil z vězení, bydlel u mojí prababičky, u jeho babičky, nechoval se k ní vůbec dobře, on jí nadával, on chtěl, aby ona zemřela, aby už tady nebyla. Když neměl na chlast, tak i kradl peníze, kradl i uhlí a pak to prodával kumpánům, aby měl za co na cigára, na alkohol. A byl už dost takový, měl zničené zdraví, měl rozedmu plic, měl zničená játra, vážil pod 50 kilo. A já, když jsem s ním šel na veřejnosti, tak jsem se za svého tátu styděl. A pak jsem si to nějak uvědomil a pomohla mi myšlenka, že jsem si uvědomil, že vlastně táta je ten, kdo mi dal život. A pokud za nic jiného, tak za tohle mu můžu být na do smrti vděčný. A na tohle myšlence jsem to postavil a přestal jsem se za něho stydět. Ale to, že jsem se styděl za svého tátu, protože byl takový, jako byl, a že jsem ho nenáviděl do svých 25 let, tak zase tohleto se určitým způsobem překlopilo do mého vztahu s nebeským otcem. A já jsem se za něho styděl. Především na veřejnosti. Asi pamatuju, možná to znáte, když věřící člověk jde na oběd do závodní kantýny, tak věřící se před jídlem modlí, že jo? A já jsem s tím měl těžký problém. Já jsem vždycky tak sklopil hlavu, tak na 2 sekundy. Něco jsem si zamumlal pro sebe a pak jsem začal jíst. Ale mě to trápilo, já jsem vevnitř neměl pokoj. Já jsem věděl, že to je špatně. Pak jsem si uvědomil, že nemůžu být pořád otrokem očí druhých lidí, kteří se zrovna v tu chvíli na mě dívají a nejsou to věřící. A tak jsem s tím zápasil a nakonec jsem si uvědomil to samé, co jsem si uvědomil u svého táty. Že náš nebeský otec, že nám dává život a že on je vlastně pán a král vesmíru, že on všechno stvořil, že on dává život všemu, co je a že se za něho vůbec nemusím stydět. A tak jsem se za svého otce v nebi přestal stydět na veřejnosti. Potom vlastně jsem prožíval taková těžká léta, především doma. To odmítnutí hodně bolelo. Je to asi jako když člověk postupně roste v poznání Pána Ježíše Krista, postupně roste v poznání, o čem ten život vlastně je. Chápe taky to, že člověk byl vytvořen k tomu, aby měl vztah, aby měl vztahy, aby měl vztah s Bohem, aby měl vztah, jeden z nejužších vztahů se svým partnerem, aby měl vztahy s ostatními lidmi. A já jsem jako byl
a jsem vztahový člověk. A asi to nejtěžší pro mě bylo to, tohleto vědět a nemít možnost ten vztah s tím nejbližším člověkem, což byla moje manželka tenkrát, praktikovat. A to bylo hodně, hodně těžké, to mě hodně, hodně bolelo. Roky běžely a doma se nic nelepšilo, naopak se to zhoršovalo. Já jsem potom investoval čas do toho, že jsem nějakým způsobem se věnoval dětem, Pathfinderu, pak jsem začal studovat dálkově teologii, pak jsem měl takové období, že jsem se zbláznil, teda ne úplně, ale studoval jsem angličtinu, takže v určitém období jsem se naučil anglicky. No a takhle to šlo pořád až do roku 2005, do roku 2002. V tom roce umřela moje prababička, tátova babička a táta neměl kde bydlet, protože ten barák, ve kterém bydlel, patřil jeho bráchovi. Táta se dostal se na hotelák. Hotelák to je, jako u nás tam Permon, Frýdek Místek per hotel, hotelový dům Permon, možná, nevím, jestli to někdo, asi nikdo nezná. Je to taková 12, no, 13 patrová budova, je to prostředí, trošku bych řekl, taková sociální džungle. Buď tam bydlí lidé, kteří mají nějaké přechodné zaměstnání a prostě potřebují jenom kvůli zaměstnání tam přespat, tak tam spí, ale většinou tam jsou lidé, kteří prostě, já nevím, propili dům nebo nějakým způsobem byli tak sociálně slabší, lidé na alkoholu, děvky a tak dál. A tam se dostal můj táta. A táta, on byl takový hodně kamarádský, tak se hned začal kamarádit s lidma. No a samozřejmě kámoši, OK, půjč nám nějaké peníze, tak popučoval peníze a pak zjistil, že on sice půjčuje, ale zpátky se mu to nevrací. Nebo třeba mu řekl, že uděláme jako dohromady jídlo, že to se vyplatí, že to je lepší vařit pro víc lidí než pro jednoho. Tak táta nakupoval potraviny a vařili spolu, ale většinu toho snědli kumpáni. A postupem času, jak táta byl na tom hotelovém domě, tak se začalo měnit jeho myšlení. Já jsem za ním chodil, navštěvoval jsem ho, vždycky jsem mu říkal, že ho mám rád. A on najednou jakoby začal vidět ten svůj život reálně. On třeba to začalo tak, že poslouchal rádio a tam byla nějaká písnička a teď on mi říká, můj táta, který pořád byl prostě pářby, ženy, on byl třikrát ženatý, měl x žen, prostě, no, škoda mluvit, ve vězení byl, tak on mi říká, hele, už jsi někdy uvažoval nad slovy této písně? No, já jsem si říkal, tyjo, co se děje, jako tátu, aby napadlo, že by se zaposlouchal do slov nějaké písně? A pak mi jednou říká, víš, Kamil, já jsem si vždycky myslel, že můj život mi zničili ti ostatní. Ale dneska já vím, že si za to všechno můžu sám. Což v jeho životě byl neuvěřitelný posun. On najednou začal poznávat pravdu o sobě samém. A protože to poznání bylo velmi těžké a velmi bolestivé, tak on mi říká, že to nedokáže unést. On začal uvažovat o sebevraždě. On mi říká, víš, jako mám zničené zdraví a tak dál. To nemá smysl tady, já to skončím tady. Bydlím ve 12. patře, stačí skočit dolů. A když to takhle říkal, tak já jsem mu říkal, hele, tati, to nemůžeš udělat. Ty prostě si život nedal a nemáš právo si život zase vzít. A kdyby tě nikdo neměl rád, tak si pamatuj, že já tě mám rád. Že já tě mám rád a mám tě rád hodně. A pak jsem ho objal. No a potom jsem zase jednou přišel a
Můj táta mi vyprávěl, že se rozhodl to skončit. A že vyšel na balkon a začal přelízat zábradlí v tom 12. patře. Přehodil si nohu přes to zábradlí a uvažoval, že teda skočí, ale teď, jak se díval dolů, tak si všiml, že má na noze, pantofly, že má pantofle jako papuče. A tak ho napadla taková prostě myšlenka, že říkal, tyjo, ale kdo to tam ty pantofle po mně bude sbírat dole? Tak tu nohu přehodil zase zpátky, otočil se, dělal dva kroky do pokoje, vyzul si ty pantofle a šel zpátky na ten balkon a tam, když už se rozhodoval, že bych skočil, tak si najednou vzpomněl na to, že jsem mu říkal, že ho mám rád. A to mu zabránilo skočit. Když mi to vyprávěl, tak jsem měl slzy v očích a uvědomoval jsem si, že někdy stačí tak málo, aby člověk zůstal nebo nezůstal naživu. Táta dělal velké kroky v myšlení, ale nedokázal už jakoby to praktikovat, neměl sílu změnit třeba to pití, kouření, trošku zlepšit stravu, omluvit se těm, kterým ublížil v životě. Ale dělal velké kroky, ale jeho zdraví bylo velmi oslabené. Vím, že tam spadl jednou z koupelny, zlomil si prostě krček, takže mu to si šroubovali, že měl zlomeninu krčku. A potom on měl takové stavy, že třeba dva týdny byl naprosto v pohodě. On hodně jedl, na váze přibíral, prostě jel nahoru. A pak přišly zase další dva týdny, kdy padl úplně dolů, prostě zvracel, nemohl jíst, potil se, měl takové jako výkyvy toho jeho zdravotního stavu. V roce 2005 se stalo, že měl asi nějaký záchvat, nevím, jestli měl ledvinovou koliku nebo něco, a odvezli ho do nemocnice a tam jim upadl do komatu. A pak se z toho komatu probral, a když jsem se ptal doktora, tak on dokonce i komunikoval, že byl schopen naslouchat, ale měl toho dost, prostě je to těžký stav člověka, takže neměl moc jako zájem mluvit. No a potom nějakým způsobem z noci z 25. na 26. září, no septembra 2005, musel halo srdce. Oni se ho snažili koby oživit, ale už se jim to nepodařilo a můj táta v tu noc ve věku 56, nedožitých 57 let zemřel. Měl zničené plíce z kouření, rozedl mu plic, měl zničené játra z pití, měl cirhózu jater, měl zničené ledviny, měl poškozený mozek, selhalo mu srdce. Doktor mi volal ráno, v pondělí, tak jsem v práci hned všechno zabalil. Jel jsem do nemocnice. Ptal jsem je, jestli ho chci vidět, tak jsem říkal, že ne, protože jsem si chtěl uchovat vzpomínku na tátu tak, jak jsem ho znal. Nechtěl jsem, aby ten poslední obraz byl jeho mrtvá tvář. Ptal se, jestli si vezmu jeho věci, tak jsem říkal, že jo. Byla to taková jedna taška, jakou mají Vietnamci, si to znáte. To bylo jeho oblečení, které tam měl. Tak jsem to vzal a když jsem vyšel potom ven, když jsem byl doma, tak jsem jel kolem popelnice a protože můj žal byl tak veliký, tak jsem prostě otevřel popelnici a teď jsem tam s tím prásknul. Jsem věděl, že stejně mi to k ničemu nebude. Nějak to jitřilo moji ránu. Pak mi volali na ubytovnu, tam, kde bydlel na tom hoteláku, věci, které tam měl. Měl tam pár věcí, měl tam malou televizi, tu jsem dal paní uklízečce, která se o něho moc pěkně starala, o které hodně pěkně mluvil. A zbytek jsem řekl, ať si to rozeberou kluci, jako co s ním tam, co byli jeho kámoši.
Jednu jedinou věc jsem si nechal. Zrovna ten rok jsme byli poprvé na misijní cestě v Ugandě a já jsem tátovi přivezl takového malého nosorožce, takovou vyřezávanou sošku na památku. Tak ta tam zůstala, tak tu jsem si odnesl a co mám na svém pracovním stole, je to památka na mého tátu. Táta umřel a já jsem si najednou začal na světě připadat úplně sám. Já jsem vůbec netušil, že i když můj táta mi toho v životě jako moc nedal, že jsem ho fakt jako většinu svého života nenáviděl, pak jsem díky Bohu k němu našel cestu, tak táta mi chyběl. Bez ohledu na to, co bylo, on mi nějak chyběl a já jsem se na tom světě cítil sám. A pro mě to bylo jako velmi těžké se s tím vyrovnat. Asi půl roku, a tam začal nějakým způsobem pracovat Pán Bůh se mnou. Asi půl roku potom, co se to stalo, jsem přišel na nádraží, jel jsem do školy, zrovna jsem studoval teologii u Prahy, tak z Moravy, ze severní Moravy jsem jel tam k Praze a potkal jsem tam známého táty a asi 2 minuty jsme mluvili a on mi potom řekl, že jestli nechci zahradu, že by mi ji prodal, že můj táta, když byl ještě naživu, protože byl černá ovce rodiny, tak nic nezdědil, ale on chtěl něco zanechat svým klukům, takže on se snažil koupit zahradu, kterou by nám potom mohl dát. No a tak já jsem říkal, že si to rozmyslím, ale pak jsem musel už jet. Mě ta myšlenka potěšila v tom, že jsem si uvědomil, že můj táta mě měl přece jenom rád. A pak asi za 3 měsíce jsem končil školu, studium teologie a poslední povinnost, kterou jsem měl na škole, bylo po všech zkouškách byl rozhovor s představiteli církve. Tak si mě zavolali, bylo tam pár lidí a byl tam i Pavel Šímek, předseda církve tenkrát. A oni mi řekli, tak bratře, tak nám něco pověz o sobě, odkud pocházíš, co děláš, jaké máš plány do budoucna. A mě to trošku zaskočilo, jsem nevěděl, co říct, tak jsem začal prostě jako o tátovi, že táta byl havíř, že se naši rozvedli, maminka nás vychovávala a tak dál a tak dál. A teď ten Pavel Šímek se tak na mě dívá a teď poslouchá a najednou říká, hele, a nemenoval se tvůj táta Karel? A já mu říkám, no, jmenoval. A nepracoval tvůj táta na dole Paskov? A já mu říkám, no, pracoval. Tak víš co? Já jsem s tvým tátou 11 roku štváral dolů na šachtu. Do šachty. A já na něho, fakt jo? A jaký byl? Jaký byl můj táta? A teď on prostě začal povídat a chvilku, jakoby jsme tam byli jenom my dva v té místnosti, jakoby tam nikdo nebyl. A já jsem se snažil dozvědět co nejvíc o svém tátovi. Pak nás prostě ředitel přerušil, že no, přece jenom jsme na zkouškách, to si můžete povědět potom. Takže potom jsme si povídali, já jsem zjistil, že můj táta byl celkem takový hodně přátelský člověk, že byl dobrák, že nebyl podrazák, akorát měl tu nevýhodu, že pil. A protože pil, a pil dost, tak mu říkali Pius. A protože v té partě havícké těch, co pilo, bylo víc, tak můj táta byl Pius II. No a pak jsem se dozvěděl, že když se opil teda, tak že byl takový v pohodě, jako, že nebyl agresivní, že jiní chlapi třeba byli hodně agresivní, ale on ne. Že to bylo pro mě zase takové jako pohlazení po duši, že jsem věděl, že můj táta mě měl rád a že jsem věděl, že můj táta přece jenom v něm bylo kus dobrého chlapa. Ale přesto to ještě jako bolelo. Tenkrát ten rok, ten poslední rok té školy, jsem toho měl poměrně hodně. Já jsem pracoval jako konstruktér. Já jsem dálkově dokončil vlastně bakalářské studium na teologickém semináři v Sázavě, což obnášelo x prostě zkoušek a různých lejster, které jsem musel napsat a závěrečnou práci, která měla mít nějakých 30-40 stran.
A mimo to som, ja Magor, si ten rok ešte vzal, že som učil na v jednej jazykové agentúře angličtinu. Celý rok som měl studenty, vždycky jednou za týden som tam jezdil. A kdo z vás někdy učil angličtinu tak a chtěl ji učit dobře, tak víte, že to není jenom o tom být tam s ty 2,5 hodiny s těmi lidmi, ale že zatím jsou hodiny a hodiny příprav, aby ta lekce přesně zapadla do těch lidí. Takže měl jsem toho hodně, blížily se prázdniny, já jsem se těšil, že konečně mi teď všechno skončí a že si odpočinu, že půjdu ven, že budu plávat, že budu chodit nahory, tak jak to mám rád, že se trošku prostě spravím, konec kníže, konec studia, konec přeplněných víkendů. No, tak jsem začal chodit do přírody, ale nějak prostě většinou to tak je, že člověk drží a pak, když to, ta zátěž jakoby opadne, tak se sesype. No a já po měsíci vlastně se to stalo, že přišel jsem do práce a nemohl jsem se soustředit. Prostě začal jsem pracovat, kreslit a po půl hodině jsem byl úplně hotový. Zrovna tenkrát tam nebyl kolega, tak jsem říkal, no nic, tak uděláme relaxaci. Lehl jsem na zem, udělal jsem si takovou tu relaxaci, takové to uvolnění, možná to někteří znáte. Vstal jsem, šel jsem pracovat, uběhla půl hodina, zase jsem byl úplně hotový, vyřízený prostě. Tak znovu, a když už to bylo po třetí, během 2 hodin, tak jsem si říkal, tyjo, tak asi s tebou něco je. Tak jsem šel k doktorce a paní doktorka mi řekla, že mám nějakou asi slabou depresi, což já jsem říkal, ty máš depresi, sportovec, jako, kde jsi? No prostě měl jsem nějakou depresi, tak mi dala nějaké prášky a s tím, že to budu jako polikat asi půl roku. Jsem začal polikat asi týden nebo dva a ten můj stav byl ještě horší. Já jsem chodil jak mátoha, mi se chtělo pořád spát, prostě soustředění to neexistovalo. Ale tam se stala taková zvláštní věc, za kterou jsem Pánu Bohu hodně vděčný. V té době já jsem se setkal s jedními staršími manželi, už mají přes 60, kteří měli zrovna zateplovat starý dům, který koupili, a měli dělat novou střechu. A já jsem jim říkal, že když budou potřebovat pomoc, takže jim tam půjdu pomoct. A pak jsem se náhodou dozvěděl, že oni začínají v jeden den stavět lešení. Ale mě si nepozvali, protože údajně, jak mi potom ten Jirka, on se měl Jirka a Dášenka, tak on mi říkal, že si mě bude nechávat víc na takové ty odborné práce. No ale jsem se to dozvěděl a chtěl jsem je překvapit, tak jsem tam přijel a prostě v neděli jsme postavili lešení kolem celého baráku a Jirka byl nadšený z toho a já jsem tam potom začal jezdit jakoby na brigádu tak 3x, 4x týdně. A tahle ta věc mě zachránila, protože já jsem tam v podstatě měl fyzickou práci, byl jsem na čerstvém vzduchu, ti lidé mě měli neuvěřitelně rádi, oni mě přijali a pak ještě Dášenka úplně skvěle vařila. Takže za 2 týdny jsem byl naprosto zdravý. Prostě nějaká únava duševní, nějaká deprese, to bylo všechno pryč. Já jsem vzal prášky, šel jsem k závodní lékařce a říkám, paní doktorko, tady to máte, já už jsem zdravý. Já už to nebudu potřebovat. Ona, nechcete si nechat aspoň? Říkám, ne, já už jsem zdravý. A ona mi říká, no víte, moc lidí tady tak nechodí, aby mi přineslo prášky a řeklo, že už jsou zdravý. Ale opravdu jsem byl zdravý a pomohla mi právě ta jejich láska těch lidí, fyzická práce, pohyb na čerstvém vzduchu, to, že jsem mohl být někomu užitečný a dobrá strava. A uvědomil jsem si, že láska, že takové to přijetí laskavé, že to, že to dokáže úplně divy a že vlastně i křesťanské společenství, pokud je láskyplné, tak má obrovský potenciál k tomu, aby pomáhalo takovým případům, jakým jsem byl já zrovna. Takže jsem tam jezdil vlastně asi od srpna až někdy do konce října a na tom lešení tenkrát kolem toho baráku, tam se začaly dít obrovské divy. Pán Bůh tam se mnou začal pracovat takovým nečekaným, překvapivým a zvláštním způsobem. Nejdřív to začalo tak, že oni se ke mně tak hezky chovali, že já jsem se začal cítit, jako, že jsem skoro jako jejich syn. A tak když jsme byli jednou na lešení a něco jsme spravovali na střeše, myslím, že jsme ji zrovna strhávali, tam měli eternit,
Tak tam byla ta žena, ona se jmenovala Dášenka, Dáša, Dášenka, a já říkám, ty Dášenko, prosím tě, a myslíš si, že existuje něco jako adopce naopak? A ona se na mě podívala a říká, počkej, a jako, co ti myslíš? A já říkám, no víš, vy se tady o mě tak staráte, máte mě rádi, tak já jsem si tak říkal, že bych si vás adoptoval jako rodiče, že byste byli moji rodiče. A ona se tak zasmála a říká, aha, takže to bys byl jako takový náš synek, jo? A říkám, no tak nějak. A smála se a šla zase zpátky z balkonu do pokoje. Nicméně uběhlo pár dnů a my jsme zrovna pod tu střechu strkali nějakou izolaci a tam byla koupelna pod tím. A teď ona tam zase, Dášenka, vyběhla na ten balkon a se dívala, jak tam prostě balancujeme na té střeše a jak tam pracujeme, a ona na mě volá. No, synku, a udělej to pořádně, ať tam mamce potom není zima. A tak jsme se začali smát. A pak zase ten její manžel, Jirka, zase mi volal do práce a říká, hele, já jsem nestihl to a to koupit, mohl bys to tam koupit ve stavebninách? A říkám, jo, já to tam koupím, zajedu, přivezu a tak dále. Říkám, zařídím to. A ke konci toho telefonátu on mi říká, no víš, ty jsi takový náš synek, ty jsi takový můj synek. Takhle to řekl, jo. Takhle nějak jsem se stal synkem, jako získal jsem rodiče, druhé rodiče, že jo. Ale to nebylo všechno, že jo. Pak to začalo nabírat na zajímavosti. Jednou přijel jejich zeď a Dášenka mu dávala bednu jablek. Jo? A já jsem tam zrovna lezl na lešení a tak jsem se tam nějak tak nachomejtnul a ona mi říká, chceš taky? Však jako synek máš nárok. A mě to překvapilo. Jsem říkal, ne. My nějaké jabka doma máme a honem jsem lezl rychle nahoru na lešení. A pak jsem o tom tak jako přemýšlel a říkal jsem si, aha, takže rodiče obdarovávají své děti. No a pak jsem četl Biblii doma a večer jsem četl, že tam je napsáno u Matouše, vlastně v Evangelii, že prosté a bude vám dáno. Hledejte, naleznete, tlučte, bude vám otevřeno. A pak je napsáno, což je mezi vámi otec, který by dal synu hada, když ho prosí o chléb? A tak dál. Jestliže vy jste zlí a umíte svým dětem dávat dobré dary, což teprve váš nebeský otec? Nedá on dobré těm, kdo ho prosí? A tak jsem si uvědomil, jo, tohle to funguje. Rodiče dávají svým dětem dobré dary, a Otec Bůh je ten nejlepší rodič. Takže to bylo takový trošku, někdy se to trvá dlouho, než se člověku v hlavě rozsvítí. Pak zase při jiné příležitosti, protože tam se střídali na té stavbě plno dobrovolníků, takže my jsme tam poznávali různé lidi a jeden tam byl zase takový kluk, nebo starší, no už starší než já. A on se ptal Jirky, Jirko, a co s tím barákem budeš dělat? A on mu říká, no, tak já to pospravuju a pak to zdědí děcka a ať si s tím dělají, co chtějí. A já jsem u toho byl a teď si představte, že já už jsem jako byl v té roli toho syna, jo? Takže mi tam jako zableskla myšlenka, že bych něco taky mohl zdědit. A to jsem hned zavrhl, že takhle asi fungovat nebude. A pak jsem šel domů a doma vlastně hned v následujících dnech jsem četl Biblii a v Biblii u Galackým v 3. kapitole tam je napsáno, že skrze víru jsme syny božími, že jsme potomstvem Abrahamovým a dědicové toho, co Bůh slíbil. A teď já jsem to četl a říkal jsem si, aha, takže Bůh tady slibuje nějaké dědictví, slibuje zemi, slibuje potomky, slibuje věčný život. A já jsem říkal, tyjo, tak to je super, když mi táta na zemi nezanechal nic,
Môj nebeský otec pro mňa pripravil dedictví v nebi. Že bol zase takový ako objev. Jo. No a potom vlastne som zase jezdil na tú stavbu a pracovali sme tam a ja som ve svých skoro 38 letech jako zakoušel, co to znamená být synem. Protože ti lidé se ke mně tak nádherně chovali, oni se o mě starali, oni dokonce od té doby se za mě denně dvakrát modlí, ráno i večer, denně. Třeba mi napsali SMS-ku, náš synku, modlíme se za tebe včera, dnes i zítra. Nebo když jsme jeli na misijní cestu, tak vždycky mi psali takové pozbudivé SMSky. A potom se stala jedna taková úplně šílená věc. Byl jsem na lešení a k ním na návštěvu přijel jejich vlastní syn. On se jmenuje Radek. A teď jak já jsem ho viděl z toho lešení, jak on přichází do toho domu a jak Dášenka ho vítá, a že co chci dát k jídlu a tak dál. A já už jsem byl v té roli toho syna, jako jsem se do toho vžil už prostě a já je beru, takže to jsou jako moji rodiče. Tak já jsem najednou začal na toho Radka, na toho jejich vlastního syna žárlit. A já jsem si najednou říkal, jestli pak to nebude tak, jako to bylo tenkrát kdysi, kdy jsem byl s bráchou a táta měl rád jednoho, ale druhý byl prostě druhá sorta. A tak to tak ve mně, jako měl jsem takové zvláštní pocity a oni se ho starali, že jo, dali mu oblíbené jídlo, pak se s ním rozloučili, objali, postiskali, on odjel. A teď já jsem byl v takovém vaku a nevěděl jsem, co se bude dít. No ale oni prostě, jako dělo se to, co se dělo už předtím. Měli mě pořád stejně rádi, stejně se za mě modlili, stejně laskavě se ke mně chovali. A já jsem si tam uvědomil, že rodiče milují, ti dobří rodiče milují všechny své děti stejně, i když jsou třeba rozdílné. A že to, když zrovna ti rodiče prostě se věnují jednomu dítěti a ta pozornost je upřená na to jedno dítě, takže to druhé dítě tím není vůbec ohroženo. Že to dítě si může být tou láskou svých rodičů jisto. Takže to pro mě byl zase takový objev o tom, jak rodiče se chovají ke svým dětem, objev toho, co jsem neprožil v dětství, ale co jsem prožil až ve své dospělosti. No a potom vlastně uběhla nějaká doba, my jsme skončili někdy v říjnu, koncem října, pak hned to bylo, jak kdyby to někdo naplánoval, okamžitě začalo sněžit. Jsme odvezli poslední trubku lešení a druhý den začalo sněžit. Jo. A já jsem potom ještě dělal nějakou zkoušku z angličtiny, takže jsem se musel učit a nějakou dobu jsem tam u nich nebyl. A potom asi po měsíci dvou jsem zase k ním jel na návštěvu a teďkom v mé mysli probíhal takový zvláštní zápas. Jedny myšlenky mi říkaly, jako, a jestli oni tě vůbec jako přijmou. Vždyť ty jsi sice syn, ale takový jako taková adoptovaný, takový jako druhá třída, druhá sorta, prostě nevlastní. To bylo jenom tak, jenom jako se to stalo, na to zapomeň. To prostě není pravda, to už nebude tak, jak to bylo. A druhý hlas mi říkal, Kamile, co blbneš? Vždyť oni tě mají rádi, vždyť oni tě milují, vždyť oni se za tebe dvakrát denně modlí. Ty ses o tom mohl přesvědčit, den za dnem ses o tom mohl přesvědčit, že tě mají rádi. A pak jsem tam přijel a oni mě přijali úplně stejně jako předtím a měli mě rádi jako svého vlastního syna. A potom jsem četl zase v Bibli a u Jana v první kapitole je napsáno, že ti, kteří uvěřili Kristu, kteří ho přijali, že se narodili znovu. Že se nenarodili jenom tak po lidsku, jako děti pozemských otců, ale že se narodili z ducha. Jo, že se něco nadpřirozeného s nimi stalo
A potom, myslím, že to je první list Petrův, někde první kapitola, tak kolem 20. verše. A tam je napsáno, vždyť jste se znovu narodili nikoli z pomíjitelného semene, nýbrž z nepomíjitelného, čímž je živé a věčné slovo Boží. A tam najednou já jsem si uvědomil, že já vlastně nejsem adoptovaný, ale že jsem vlastní. Že jsem se narodil z toho Božího semene nepomíjitelného. A mě to tak dojalo, že jsem volal, Bože, tak já nejsem adoptovaný, vždyť já jsem tvůj vlastní. Já jsem tvůj vlastní syn. A začal jsem plakat. Díky Bohu a díky těm lidem jsem pochopil, kým vlastně jsem. Že mám otce. Ale tím to všechno ještě neskončilo. Mé zranění ze ztráty otce, když Pán Bůh mě pozbuzoval skrze toho člověka, který mi nabízal zahradu, skrze Pavla Šimka, který mi povídal o tom, jak táta s ním fáral na dole. Pán Bůh mě pozbudil a hodně věc jsem naučil skrze mé nové rodiče. Ještě tam chyběla taková ta tečka. A pak v roce 2007 jsem přijel na jedno školení tady do Liptovského Mikuláše a večer, to bylo školení, myslím, o závislostech, a večer tam byla vždycky taková duchovní chvíle. Prostě dívali jsme se na film, který mapoval život Ježíše Krista. A součástí té duchovní chvíle bylo promítání jednoho videoklipu. Na tom videoklipu byl otec a syn, takový malý kluk. A ten otec se s tím svým synem loučí. Protože zanedlouho má být popraven kvůli své víře. A teď tam je takový dojemný rozhovor a ten kluk se ptá, a tetínko, já budu muset jít s tebou taky? A on mu říká, ne, teď ne, synku. Víš, v historii byli lidé, kteří raději volili smrt, než aby se zpronevěřili Bohu. Ale ty jsi ještě malý, jenom já musím jít. A potom už prostě se loučí a ten otec říká, víš, synku, ale já vím, že ty budeš věrný a že i když v životě přijdou velmi těžké chvíle, že se postavíš na tu správnou stranu. A teď už najednou jakoby se rozdělujou, už ho jako vedou nebo chtějí ho oddělit a ten otec se ještě takhle otočí na toho synka a říká mu, víš, Bůh je otcem všech, kteří už otce nemají. A když jsem to uslyšel, tak to prostě tady kliklo. A já jsem si uvědomil, že i když už můj táta tady není, ten můj velký táta tady je a pořád bude. Sedl jsem si do kouta a začal jsem plakat, jak želva, jak se říká. A tím dnem, asi po roce a půl, Pán Bůh totálně zahojil mou ránu v srdci, kterou jsem měl po ztrátě svého povedeného tatínka. Ten velký táta se stal mým skutečným tátou. Tak, to je příběh. Samozřejmě to se stalo v roce 2007, uběhly 3 roky, ale to už je zase jiný příběh.